Jarolím ochotně přepadl přes nohu obránce. Hráči Bielefeldu se na něj sesypali. Jarolím je poslouchal a teď sledujte jeho levou ruku. Z ničeho nic bleskově zaútočil. Strašně mě to mrzí, že se tohle to stalo, ale je to strašně moc velká bublina, se z toho udělala. Určitě nejsem žádný zločinec. Je to moje první červená karta v životě. O bublině mluví Jarolím, protože německé noviny ho mají na prvních stránkách a žádají pro něj vysoký trest. Jestli bych měl dostat zase nějaký vysoký trest, tak bych to neakceptoval. Prý by se poradil s právníkem. Není divu, kdyby třeba dostal stop do konce ligy, mohlo by to zhatit i jeho plány zahrát si na Euru.